Na světě existuje ekologických certifikátů spousta, ale jen dva z nich garantuje přímo České ministerstvo životního prostředí. Jedná se o ekoznačku EU, která je vhodná nejen pro zdejší trh, ale i pro zahraniční zákazníky a má jednotná kritéria napříč Evropskou unií. Druhou možností je ekoznačka ekologicky šetrný výrobek a ekologicky šetrná služba. V tomto případě jde čistě o národní certifikát vhodný pro český trh. Oba certifikáty v Česku uděluje Česká informační agentura životního prostředí neboli CENIA, příspěvková organizace Ministerstva životního prostředí. To je zároveň garantem nezávislosti celého procesu. Kritéria pro získání ekoznačky EU pak určuje přímo Evropská unie. Celkem lze ekoznačku získat v jedné z 25 kategorií. Dosud jí získalo více jak 5000 produktů a služeb, které vyrábí či poskytuje na 40 různých firem. V celé Unii je ekoznačkou EU certifikováno dokonce více jak 88 000 výrobků a služeb. Zajímá vás víc o ekoznačení? Podívejte se na www.ekoznačka.cz.